Takže paní Růžičková, já se tady dívám na výsledky vaší krve a věci má, takže máte velice vzácnou chorobu. Takže umřu. Ne, zase tak pesimisticky bych to neviděla. Pacienti, kteří v minulosti podstoupili léčbu, mají 99% úspěšnost vylečení. No a když ji nepodstoupím? Pojišťovna hradí veškerou léčbu i léky, takže tady není problém. A já chci umřít. Aha. Já to myslím vážně. Můj druhý manžel otrávil toho prvního, kterýho jsem doopravdy milovala. To on mě přesvědčil, že si ho mám vzít, aby mohl schrábnout ty moje peníze. No a nebylo by v takovém případě lepší zůstat naživu co nejdéle? No, to by bylo, kdybych nějaký peníze měla, ale banka mě ho všechno okradla. Proto musím umřít, abych viděla ten jeho výraz, kdy zjistí, že nezdědí vůbec nic než dluhy. No ale jak asi chcete vidět jeho výraz, paní Růžičková, když budete pod drnem? Já vám dám tady kontakt na mýho kolegu, specialistu. Je to psychiatr. Běžte se za ním podívat, jo? Další.